Moje Gamesa slaví dneska 30. výročí. Hrdinové slaví? Udělali si mejdan bez země? A padouši nejsou vítáni. Metály jsou jen pro kladěse. A ty rozhodně. Kladěs nejsi. Můžu být kladěs kdykoliv si zamanu a na metál mám taky. Je na čase s tím něco udělat. Ty nejseš v odsadě, že ne? Ten metál je můj lístek do lepšího života. Gratuluju. Tahle hra jde ke dnu a jen tvou vinou. Já nic netvořím, já pořím. Raubís Ralph. Příští sobotu na Nova Cinema. Dago, ve spolek! Jsem živý! A zdraví jak dřípa! Raubís Ralph, 25. července na Nova Cinema.